Ahoj, já vás vítám u dalšího vlogu, tentokrát teda z celého týdne, protože jsme všichni nemocní, co už jsem říkala minule, takže toho není moc co dělat, jsme pořád tak jako spíš zavření doma a snažíme se vyléčit. Já jsem se rozhodla, že udělám závin jablečnej, nebo štrůdl, a rovnou se do toho pouštím, no. To je taková mňamka po obědě. Dezert. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. Tak co to tam tvoříš? Zatím si načrtám. A u toho se díváš na hokej? Jo, chytá Pavel Francouz, ten velký oblíbený. A taky zadek a... Zadek? Jistíš sedinu? Jo. Sedina a ten druhý. Heron. Filip. Jmenuji se Filipové. Ano. Oba dva. Ano. Proto si je pamatuju. No, není to dokonalý, ale musím říct, že je to dost takový jako terapeutický na uklidnění nebo prostě jako na relax. Tak, dneska dopoledne mám velkou radost, protože nám dorazily lístky na mistrovství světa v hokeji. Tentokrát, před 2 lety, když mě Kači koupila lístky do Dánska na mistrovství světa, právě nemám točit, když je v kuchyni. To bylo ke třicátinám. Tak když mě koupila tyto lístky, tak se nám to tam tak hrozně líbilo, že jsme se rozhodli, že to bude naše tradice a že tam budeme jezdit každý rok. Loni do Bratislavy to nebylo zase tak těžký tím, že to bylo daleko, i když bylo těžký sehnat lístky. A tak, blízko. No, protože tam byl velký zájem. Tak jsme si řekli, že to letos nesmíme podcenit a vymysleli jsme k tomu ještě speciální cestu. Že jsi s Filipem, asi i s Aaronem, že? No, nevím, uvidíme. Že si půjčíme obytný vůz, pojedeme přes Německo, přes Rakousko, do Švýcarska a tam na ty zápasy. Kromě Česko-Kanada, který nám přišlo i teďka, tak se budeme snažit sehnat ještě Česko-Velká Británie, protože to snad jenom 2 dny předtím nebo potom. A to už ale nebudem chtít celodenní vstupenky, které se prodávají teďka, ale budem chtít vstupenky jenom na ten zápas. Tak uvidíme, nesmíme to promeškat. No každopádně můžeme to začít trošku plánovat. Tu velkou cestu za hokejem. No, jupí. Tak schválně. Na Čechu jsme se zeptali, hledáme 6 nejčastějších odpovědí na otázku. Který jednoduchý gymnastický cvik jste zvládli jako děti a dnes už byste ho neudělali? Výmyk? Pro vás? Spíš výmyk. Spíš kotoul. Pro vás? Pro vás mě nepřijde jednoduchý, to neumí každý. Řekla bych, že kotrmelec. No, kotrmelec. To bude. No. Kotoul. Tak dneska jsi vyhrál ty. A já poslední výmyk. Dneska má večeři pod palcem Tom a koupil rybu, konkrétně halibuta neboli platýze a dělá ho s bramborovou kaší, která bude dělat. Tak uvidíme, jak se mu povede, ale věřím, že jo. Co myslíš ty? Co vy dva? Chtěli byste taky rybku? Ty určitě. A ty taky? Bring it on! To nikdy neřekla. Mňamí, mňamí. Mňam, mňam, viď? Co to je, Fili? Je to rybka z kaší?
Nebojte, Filip nebude mít rybu z kaší. Filip už je po večeři, takže dostane jenom tady křupínku. Ale už mlaskáš? A chtěla jsem, aby byl s náma u stolu. No, ty bys chtěl, viď? Neboj, dostaneš křupku. Dívej. Filipek spí a já se pustím do úklidu, protože je to fakt potřeba. Teďka, jak jsme byli nemocní, tak jsme spíš jako odpočívali a leželi. A jde to dost poznat. Takže asi bude nějaký timelapse, nebo co? Určitě mi budete psát, že máme hrozně nízkou linku, respektive je ta linka tak nízká, nebo ty tak vysoká? Obojí. Ta linka je nižší a já jsem vyšší, takže proto to tak je. Každopádně tohle není náš byt, jsme tady v pronájmu, takže já jsem nerozhodovala, jaká ta linka bude. Ta už tady prostě byla. Kdybychom si pořizovali svůj byt, tak určitě bychom měli linku vyšší. Tak, to totiž jste mi hodně psali u jiného timelapsu na Instagramu, takže jenom abych tomu předešla. Jdem na to. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble. Hele, někdo tady nechal foťák. Dobrý. Tak schválně, přiznejte se, kdo po těch timelapsech si řekl, že bych chtěl taky uklidit. Nebo si něco porovnat. Že to je nakažlivý. To říkám furt. Jinak se udělalo fakt hezky. Takže vyrážíme ven, ať si trochu provětráme. Aaron, ať se proběhne. Filipek, co ještě prospíká? Dneska je to přesně na den 7 měsíců, co ses narodil. A objevil se ovladač a poprvé zapl telku. No, přestává to být sranda, čověče. Tak jo, dnes taky to dopustí. Naval, dej mi to. Máme další den a my vyrážíme zase do Prahy. Stavili jsme se na snídaní, protože to by nebyla naše dopolední cesta do Prahy, kdybychom se nestavili na toasty. Opět jedeme na oslavu narozenin, ale tentokrát na oslavu narozenin Nikči, Čepaholik Nikol. Ona je sice měla v prosinci, chvilku po mně, myslím 6. má narozky, ale nestihla vlastně dělat oslavu, protože toho bylo hodně, takže se rozhodla, že ji udělá teďka. Tak jsem zvědavá. Fili, co už tady máš za hračky? No ví, to tě musí bavit. Tak kam jsme tady narazili? To se opakuje. Historie se opakuje. Jsme u mé mamky. Ahoj babi, ty jsi tady pořád. A víš co, já mám dokonce stejný triko. To máš celý týden, 14 dní. To triko. Nesem dal si ho. Jsme tady, zase si hrajem a pak jdem zase na oslavu. Hrajou nám tady škorpioni. To nejsou škorpioni? Nevím. Podle mě, jo? Nějaký prostě hardl, další prostě. To neznáš? Nepoznám. Scorpions. Scorpions! To jsem dobrá, já poznám prostě všechny písničky. Poznej písničku Challenge. No, měli bychom dát. Zetku. Jirka je dneska v Zetku? V Zetku. Jo, hroznou radost teď.
No. Na ty fotky, to se zvládá. No, na ty fotky se těším. Takže, já mám 7+, už nějaký ten rok. A jsem s ním jako spokojená, ale prostě ty fotky a ten novej, rozhodla jsem se upgradeovat. I když jsem teda váhala fakt dlouho, vlastně od září jsem váhala, jestli do toho jít nebo ne, ale rozhodla jsem se, že jo. Jinak jsme se přesunuli k bráchovi, vlastně ten, už jsem to říkala u mamky, ten průběh je vlastně úplně stejný, jako když měl Jirka na rozky. Jeli jsme k mamce na oběd. A on je teda větší. Aha, počkej, a on je, tyjo, ten je hodně zlatý. Ale on byl nahoru těma foťákama. A ne obrazovkou. Nejlepší část. Pro mě bude asi největší změna, že to je na celou obrazovku. Mm-hmm. Ty nemáš jedný, ty máš ještě to ten. Mám ještě 7. Jo, paní má ještě prehistorický, takhle. No, tak vítej. Vítej ve světě iPhoneu. No. Většina lidí bude mít už nahoru. A je to, to si musí zvyknout, no. To jako trvá asi nejdýl. Ale pak ta obrazovka využití, že máš na celou, je jako skvělá, že? No, kdo se nám to zbudil? Za chvíli vyrážíme na oslavu. Tak jsem ráda, že jsi nabral energii. To bude zábavička. No, ty tady počkáš s bráchou, že? Tam by na tebe bylo moc lidí, tady budete spolu odpočívat. No, Praha nám utekla jako voda. Už jsme zpátky v Brně. Na té oslavě jsme nenatáčeli, ani jsme nic vlastně nepřidávali na Instagram nebo tak, protože byla ve stylu offline, což bylo moc fajn. Bylo to zase něco jiného. Offline to bylo. Bylo to zase něco trochu jiného. Vlastně nesahali jsme prostě pořád po telefonech, věnovali jsme se sami sobě tam navzájem. A myslím si, že bychom to měli dělat častěji. Jak ti chutná snídaně? Výborný. Byli jsme totiž v Next Door. Tak, dneska v Next Door. Tady se nebrčí. Tady se nebrčí s Petrem. Bylo to moc dobrý, já jsem si dala po strašně dlouhé době vejce Benedikt. Protože v Brně jich moc nemáme. Pokud jste z Brna a víte, kde dělají dobrý vejce Benedikt, tak můžete určitě napsat. Každopádně, pokud se vám tenhle sestřih z našeho týdne líbil, můžete dát určitě like, nebo můžete sdílet, pokud nás chcete podpořit, a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího vlogu. Ahoj! Ahoj!